Guten Tag. Guten Tag, ich bin Natalia Ručková und ich bin aus Mérin. Co všechno by si pro roli udělala, neříkejte všechno, já všechno. Ne, já mu říkám česky, ty jsi blázen? A on říká, já. Bylo to na seriál. A nebyl tam gauč, takže nebyl tam gauč. Takže bylo to na seriál. To můžeme příště zkusit, víš, a odborovat to na hapí. Tady Martin Hranáč, všechny vás vítám ve své nové show No Nekecej, kterou moderuju se svojí sejrou Štěpánkou Šmídovou. Dnešním prvním hostem je Natálie Ručková. Herečka jako víno. Proč herečka jako víno? No, ono je to herečka jako vínko. A je to proto, protože mám ráda vínko. To je úplně jako jediný důvod, že si prostě ráda sem tam cucnu, a když už, tak prostě víno. Sem tam cucnu. Sem tam. Co znamená sem tam cucnu? Já si taky občas rád, povídej, co tam máš dál za otázku. Odkud je herečka jako vínko? Já pocházím z Moravy. Takže od toho vína. Já právě pocházím jako z Valašska, což je kraj Pálenky. Takže myslím si, že to víno je asi jako taková lepší verze pro mě, no. Ale pocházím teda z Valašska přímo, tam jsem se narodila. Je to kousek od Valašského Mezříčí, taky ten kraj prostě hrozně jako hezký, je tam spousta... A já si myslím, Natálie, že je to... tak trochu to vypadá, jako že si žiješ svůj český americký sen. Je to tak? Ty vlastně si nevystudovala úplně poprvé to herectví. Ty jsi si zvolila po té základní škole něco jiného. Turistiku. Ano, vystudovala turistiku, chodila po značkách. A pak ti začali štvát ty turisti a řekla jsi, kašlu na to. Prostě chci do show businessu. Prosím tě, bylo to trošku smutnější. Já jsem vystudovala cestovní ruch kvůli tomu, že mě nevzali na konzervatoř. Takhle to bylo. Takže jsem musela jako někde si vystudovat aspoň jako něco, což mi přišlo jako cestovní ruch a prostě jako nějaký angličtina, němčina, že by se to mohlo hodit. Takže proto jsem vystudovala cestovní ruch a až potom jsem šla do Prahy vlastně studovat herectví. A ještě mi řekni, teď jsem úplně zapomněla, na co jsem se chtěla zeptat. Zkoušela jsi hrát už předtím, než jsi šla na tu hereckou školu? Zkoušela jsi nějaké role, nějaké castingy? Ano, vlastně já už jsem začala dojíždět za castingama na střední, když jsem studovala, už vlastně v prváku. Už jsem začala dojíždět jako na castingy na reklamy, takže vždycky jsem prostě budíček ve 3 ráno na vlak, 4,5 do Prahy. No z Valašského Mezříčí, konkrétně z Rožnova pod Radhoštěm ještě. Takže ty jsi jsme 4 hodiny na 4,5, 5 na casting, prostě. Jsem byla třeba 8:30 v Praze, tak počkala jsem půl hodiny před tou agenturou, udělala jsem casting a jela jsem zase zpátky. A zase jako zpátky, kolikrát si takhle jezdila? Pak jsem šla do školy a pak zase třeba druhý den jsem takhle jela na casting. Aha. A řekni, zdál se ti někdy ten casting tak jako ponižující? Bylo to někdy opravdu tak jako na hraně, že jsi třeba i řekla, já prostě to asi dělat nechci, já nebudu? To jsem si řekla jako několikrát, ale konkrétně na jednom castingu ano, to byla role pro jeden zahraniční seriál a to bylo vlastně, že jsme se tam museli hnedka svlíknout do spodního prádla a nikdo jako to neavizoval. A asi se to takhle jako asi dělá běžně, že prostě na to nebudu upozorněna. Bylo to na seriál. A nebyl tam gauč, takže bylo to na seriál. A předpokládám, že od té doby si vždycky vybíráš hlavně to spodní prádlo, protože nevíš, co tě čeká počkej, na tom ale castingu. Fakt, jako jaký hezký drahý, třeba s Intimissimi, to je moje oblíbená značka, tam prostě jdu jako komplet radši vyšlechtěna. A ono to ještě bylo tak trapný, protože ta postava, ona umírala. Takže já jsem byla ve spodním prádle, ještě jsem měla 30 kilo plus, než mám teďka a musela jsem ležet na podobným stole a jako tak jsem tam byla takhle jako zavěšena a do toho jsem jako umírala. A co to bylo za roli teda? Nějaká prostitutka právě, víš, kterou tam potom strašně jako vykuchají, ale tam hrozně jako umírá v bolestech. Vidíš. No já ti říkám, že to není lehká práce. A ty jsi byl někdy takhle na castingu? Já jsem chodil na castingy, ale nepamatuju, jsem byl většinou ožralý. Nechci vypadat nějaká názorská, ale... já jsem si totiž vždycky jako šel na ten casting, víš co, jako abych se uvolnil, tak jsem si vždycky dal jako toho panáka, ne? Jakože, víš, jenže je potom já, první nemůžu, panáku to máš, no to já můžu právě, ale já dostanu takovou, jakože já si najednou začnu jako hrozně věřit, víš, jenže on je problém právě, že jako u toho prvního panáku si začneš věřit, tak si dáš ten druhý, aby si zvěřil ještě víc a potom to máš jako tak jako v mlze. Já si pamatuju na casting, když jsem byl na Superstar. Ne. A tam bylo 7000 lidí. 7000 lidí, ne. A můj kámoš přišel na to, že si sednu na bar, ne. Že si sednem na bar, než jako přijde na mě řada. On mi řekne, sednem si na bar, chápeš to? Já jsem číšník. Rozumíš? Mě když někdo řekne, sednem si na bar, tak to není, že já tam budu sedět. Víš, na mě zavolala až po 7 hodinách, já jsem si nepamatoval vůbec nic jako z té poroty.
To je možná dobře, ale ne. No, no to je jako dobře, ale nevzali ho, že? To nevzali, možná, jsem se viděl v televizi. Ale mě taky ne, nebo jste. Tebe nevzali, jsi no, zválela špatně? Jsem se válela špatně, jsem se tam vzdychala. Jak se válíš vůbec? No, očividně pak ničemu, takže prostě já jsem nic nenaučila ve škole. Hele, ale pár rolí za sebou máš, které si vážíš tak jako nejvíc, nebo která tě nejvíc bavila? Já takhle musím samozřejmě zmínit, že jsem šťastná za všechny své dosavadní role, ale jsou dvě, za které jsem byla hrozně ráda, a ta první, to byla v seriálu Božena, že to je strašně hezký seriál. To bylo o té Boženě Němcový. To bylo o té Boženě Němcový. A co jsi tam hrála? Já jsem tam hrála hospodskou a milenku toho pana Němce. A jo, vlastně no. Tak to je super, ne? To no úspěch. Jo, je to krásné, no. To bylo moc hezké. A ta druhá, to bylo pro německý film, ale to režíroval pan režisér, co má Oscara. Tak to mi taky přišlo jako hezky, takhle pracovat s někým, kdo má to jako znamená, Oscara. Že uplatňuješ teď i ty řeči, tu angličtinu a tu němčinu. Já umíš, teda mohla by si hrát i v těch zahraničních. No, ona umí německy, pozor. No, já umím hrát v němčině. No. Jako mluvit v němčině jako jo, ale tak jako trošku ještě trhaně, no. Ale v němčině jako umím. Jako... Taky si hrála Doktor Martin, že jo? Jakou roli tam jsi měla? Protože to já jsem sledovala. To byla moje první role. A co jsi tam hrála? No, prosím tě, tam v těch dílech no. Jsou takový tři puberťačky. A oni se mu furt jako posmívají a dělají si z něho srandu. Jo, tak to já vím. Tak jedna z těch tří puberťaček. A to bylo hrozně hezké, to se natáčelo i kousek vlastně od místa, kde jsem v té době bydlela. Aha. Takže to byla taková jako sláva, tam těch dnů bylo asi 7-8, takže to bylo jako hezké. A hnedka jsem vlastně viděla při práci někoho třeba, jako je pan Donutil a takový jako jména. Takže to no bylo pro mě přesně. Jako hrozně hezké. Setkala jsi se s nima, s hercema? Je někdo, kdo už by tě tak jako lidsky třeba, nebo herecky zklamal? A nebo naopak, kdo tě strašně překvapil, jak je milej, příjemný. Spíš nás zajímá, ale kdo tě zklamal. Ale já tě zklamu, mě zatím fakt nikdo. Já jsem na to měla strašně milý a úžasný. Já ještě nejsem známa, já nemůžu říkat víc. Bylo to krásný. Dobře, ne, ale teď možná trošku nahraju Martinovi. Co všechno by si pro roli udělala? Neříkejte všechno, nic. Já všechno. Ne, a tím myslím, ale v tuhle chvíli já tím myslím, jestli by si byla ochotná ještě zhubnout ještě víc, protože teda před chvilkou si řekla, anebo naopak, což by bylo pro tebe určitě horší, kdyby ti někdo řekl, ano, přiber 15 kilo, co? Jo, všechno, jediný co, tak mám takovou jako, ne úplně hranici, ale jako nerada, když někdo zasahuje jako do vlasů mých. Teď jsem se chtěla zeptat, kdyby vyholili hlavu. Jo, tak no, se já zeptáme. Já znám, ale jenom takovou kolegyni. Máš hrát G.I. Joe? Hrála to, ne? Ta Demi Moorová, tu holohlavou, ne? Jo. Dobře, máš hrát G.I. Joe? G.I. Joe? Ne, já myslím, že G.I. to bylo trošku. To je jedno. No, to je jedno. Víš, o čem mluvím, jo? Dostaneš prostě roli v armádě, mají tě prostě vyholit, jo? Ale víš, že za to bude role, tak povídej. Já to nevím. Mě zajímalo. Já jsem, jako to je moje noční můra, ale jako opravdu to je moje totální noční můra, protože já díky těm vlasům, tím, že jako nejsou barvené a prostě to, tak mám docela dotřeba práce pro ty dobové filmy. No, takže já bych docela jako riskala to, že dobře, budu mít jednu super roli, ale třeba potom další dva roky nebudu mít žádnou, dost pravděpodobně. No to je, protože bez těch vlastně vlasů jako je to trošku komplikovaný. To je show business, že jo, ten výběr. Je to drsné, no. Takže co, šla nebo nešla? Nešla. No ale jinak, to tlousnutí, to hubnutí. No ideálně to hubnutí. Pozor, ale odbarvení těch vlasů, to by se taky mohlo stát, že jo? To by se mohlo stát, ale tam ty barvy jsou většinou potom, že se to jako vymejvá samo. A už se stalo třeba, že někdo požádal, že by ta role mohla být za nějaké služby? Jednou se mi to stalo, no. Takže se to stává. Jakože ti nabídli sex za roli. No. Roli za sex. Že mi bylo jako řečeno, že tam ta role pro mě je, ale co jsem jako ochotná pro všechno. A co jsi řekla? Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. No a to jsme byli u těch jako filmových televizních rolí. A co teda zkusit to divadlo? A teďka nemyslím třeba jenom divadlo v Praze, ale i divadlo v jiných městech. Oblastní divadlo. To jsem nechtěla úplně takhle říct. A jako, proč se tam říká oblastní divadlo? No, to tak se jo, nesmí říkat oblastní divadlo. Jo, může tak oblastní divadlo. No oblastní. Ale oblastní. To jsou parádní divadla, jo? Jsou to úžasné divadla. Hradec Králové, Plzeň. Ne, ale co? Ne, tak co divadlo znám teda? Nějaký, který nejsou moc úplně OK, ale tak. No, tam. Jak když jsem vlastně končila školu, tak jsem si myslela, že je potřeba si vybrat. Buď prostě půjdu na to divadlo, anebo dělat ten film. A tím, že už jsem v tom filmu měla už jako nějaké zkušenosti, tak mi to přišlo jako pro mě jako lepší cesta. Takže mně přijde, že já jsem to divadlo jako malinko prováhala. Že vlastně já tam nemám vůbec už žádné kontakty. Mm-hmm. Maximálně bych mohla třeba zkusit jako nějaký konkurs, když se o něm dozvím, ale tam je to zatím takové, si přiznám,
mám pocit trošku, že mi to možná uteklo. Ne jako navždy, ale teďka spíš už jako nevím moc, jak se k tomu zase zpátky jako nějak přimotat. No tak teď seš tady v tomhletom skvělým podcastu, no nekecej, že? Takže tamhle se můžeš podívat na tu kameru a říct, chci rád divadlo. Chci rád divadlo. No. Teď jo, teď. Protože Natálka má úžasný instagramovej a tiktokový kanál, víš? Kde se to herečka jak vínko právě a tam mně se líbí, že tam máš právě ty videa z toho, jakoby, co děláš celý dny. Dělám audioknížky, dělám i dubbing. Teďka můžu vlastně k těm audioknížkám, ještě to musí být strašně těžký. Já poslouchám audioknihy a jedna má 11 hodin. Je mi asi jasný, že se to čte na etapy. Ano, ano. Ale ano. Přesně, ne, je to těžký. Je to strašně těžký. Je to asi protože jako musíš nejtěžší, i trošku měnit, že jo, tu intonaci a různě no, ty... Právě, že jenom mám... Tam je problém, že jenom strašně málo. Jo. Taky to musí být jako trošku rychlejší, ale ne úplně moc. Prostě přiznám si, že ještě pořád... To nemám úplně jakože zmáknutý, ale ono to trvá cca jako rok, rok a půl, než opravdu ta audiokniha prostě bude jako pěkná. A za jak dlouho natočíš na jako jeden den, natočíš kolik těch stránek na ty audioknize? Většinou 40-50 jako dám. Ty knížky zatím mě bavily hodně, ale byla tam jedna a to byla romantická kniha. Takže jsem poprvé jako i namlouvala... Třeba první jako sex a takový jo, jako hodně detailní, romantická, explicitní. Ale spíš byla erotická. Potom chvilkám ano. A vlastně můj zvukař je muž, takže bylo to takové trošku jako, jsme se oba trošku červenali. A věnuješ se teda i dabingu? Ano, ano, ano. Já jsem s tím začala jako relativně nedávno. Už jsem dabovala ve 4 filmech, ale zatím to jsou takové jako... Co jsi tam dabovala? Servírku, prodavačku, paní, která se hádá v obchodě. Víš, takové prostě jako křovíčko, protože ten dubbing je taky hodně těžký a člověk musí se i naučit pracovat s tou časomírou. Kolik je peněz za dubbing? Málo. Málo? Málo, málo. Tak jeden čas oni bojovali, ty herci, že jo, to, no, aby oni se... Oni prohráli. Oni prohráli, aha, aby no. Se... No a takže to znamená, že když uděláš dubbing jeden den, prostě tak to máš... Mě by se zajímalo ten dubbing, ale ta audiokniha. Kolik třeba teda za tu audioknihu se, jestli můžeme... To. Pojď, vypal to. CCA, samozřejmě, no. Protože každá kniha stojí jinak. Tam jo. Záleží prostě jako na tam se to platí jako na hodiny. Takže jako za každou hodinu té knihy, ale už jakoby reálného času, no. Mám přes asi 500, takže dohromady ta kniha dá třeba 5000. No, je to spíš jako přivýdělek. Jo, opravdu no, i ten tak... dubbing. Není to žádná sláva, tam se to pohybuje. Já si myslím, že to jsou docela jako oddržený peníze. Jo? Já vím, že někomu se to nemusí zdát, ale ono, když máte jako přečíst knížku a ještě tam dělat intonace, ještě aby lidi poznali, jak se ty postavy mění a tak, tak je to těžký. A ty když čteš tu audioknihu a nebaví tě třeba ta audiokniha, tak přemýšlíš o nějakých svých věcech, jakože jako čteš tu audioknihu, přemýšlíš třeba... někdy knížku. Co? Když čteš knížku, no. Myslíš na něco jiného. Jasně, ale to nečtu jako práci, že jo, to čtu, protože jako rozumíš, to je jako třeba když se u mě někdo objednává, víš co, a jako už mě to nebaví, vej, tak prostě jako přemýšlím o žehličce a o tom, co musím koupit a paní mi tam něco říká, a vůbec neposlouchám. No, víš, jasně, takže jestli to třeba nemáš takhle, že čteš tu knížku, že máš to jako práci, že jo, takže čteš, ale myslíš jako na svoje věci, třeba to se ti nestává, když ta knížka je nudná. To se mi ještě nestává, ne? Protože já mám z toho ještě hodně velký respekt. Já se jako, fakt jako hodně snažím, jo, hodně se připravuju a fakt ještě prostě nemám úplně... A musíš si to úplně... číst doma předtím ještě? No nemusím, ale dělám to. Děláš to? A dělám máš tam napsáno, když máš tu čárku, jako že si dáš... Ano, ano, ano. Dělám, připravuju si, no. Ale do budoucna bych to asi úplně jako dělat neměla, se zase jako říká. Tam jsou dva tábory, že jako dělat se to nemá, dělat se to má. Zatím to teda jako dělám a uvidíme, no. Hele, možná vy jste to zkoušeli i na škole, ale zase kvůli té roli. Já vím, že někdy ty herci, když by měli hrát například teda opilého, no. Tak si to tak jako snažej vyzkoušet, jo? Tak, taky když třeba si trošku jako picneš, tak myslíš i na to herectví a říkáš si, a teď kdybych to hrála, tak a pak víš, ano, jak ano. Se máš chovat jako no, v té jasně. Opilosti. No jasně. Nebo stačí si třeba vzpomenout na nějaké večírky a ono se třeba konkrétně to být opilá se hraje docela dobře. Jo, jak bys to zahrála, to bych no, ne. To, ježiš, to já ne. To já když vždycky to... Ale ty bys nám to mohl zahrát. To by tam každodenní roli. Ale já teď víš, že mám problém, že mě se klepe, jakože mě neposlouchá jazyk. Mě taky ne. Právě proto já před castingem nemůžu se dát toho panáka. A já můžu, když já to udělám, tak já nemůžu mluvit. Já říkám, že mám proto, že chodím k logopedovi. Ale ne, prostě ne, já to umím, ne? Opět ho jako umím zahrát, právě jak chlastám často. No jasně, tak si vlastně beru tu inspiraci. Tak z čeho si vlastně bereš jako inspiraci? To je dobrá otázka. Štěpánko, to se no, takže kdyby to měl být drogově závislý. Ježiš, to zahraju taky. Tak to já
žádné růže. Tam už jenom přebrat inspiraci. Tam já končím u toho vína. Ne, to nejsem žádná smažka. Tak, no, ne, takže... a kdyby třeba měla být, a to jsem no, taky jako ano. slyšela... jako třeba lesbická scéna, myslíš si, že bys to klidně se s někým vyzkoušela? Už až takovýhle bomby no, jako... je došlo. Já jsem myslel, že ty budeš ta slušná v tom našem podcastu. My se bavíme ale o televizních a filmových rolích. To nemůžeš takhle vybalit hned na to no, tak Natálku. Dobře, no. Tak ne. Tak nás to zajímá. Tak co? A nebo není třeba to zkoušet. Tak nějaký ten, co? Povídej. Jako nějaká historka. Nějakej leasing. Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. Ale teď je teda jasné, že obcházíš ty konkurzy a co tě teda živí? Co tě nejvíc v tuhle chvíli živí? Žiješ v Praze, máš byt v Praze nebo nějaký? Žiju v Praze, mám byt v Praze. Teďka vlastně aktuálně, já jsem se vrátila z toho Německa před nějakou dobou, kde samozřejmě jsem si taky vydělala nějaké peníze. Jako brigádu tam měla, jo? No jasně, rovnou. Jako no, já jsem potřebovala, no jasně, aha. Už po druhý jsem tam takhle ty děláš v restauraci? No, v tom Německu jsem dělala. Aha, no a takže, baví tě to, ta restaurace, takhle dělat ty restaurace? Ty já takhle brigádničím jako od 14 v gastru a... Takže to jsi kolegyně ve svým podstatě. No ale jako fakt? No. Takže jo, no. Já jsem ti skočila říct, takže ty jsi chtěla říct, že jsi byla v tom Německu. Byla jsem v tom Německu, teď jsem vlastně přijala, no a mě živí aktuálně nejvíc asi teďka, v tuto chvíli ta audioknížka, to herectví. Teď tam mám nějakou reklamu příští týden, takže to jde. A no to je všechno zatím, no. Ale když ta situace je jiná, právě tak, jak přiznávám v těch videích, tak normálně mám prostě brigády. Jo. Mám nějaké flexibilní, abych prostě mohla chodit jako na castingy nebo mít to natáčení. A kolik těch konkurzů, castingů máš v měsíci? No já mám docela hodně castingů na reklamy, protože to je jakoby nejběžnější typ castingu. A tak je reklamy to docela asi dobře placený. Je, ale tam vlastně nezáleží na tom, co člověk umí nebo tak. Tam prostě ten tým, co dělá tu reklamu, třeba pro nějakou banku, tak prostě tam ví, jako, tam hledají typy. Přesně tak. Takže tam je úplně jako jedno... Vlastně, jak to zahrajete, tam prostě záleží, že buď se trefím, anebo ne. A kolik máš za reklamu peněz? Já se pořád ptám na ty peníze. No to vejde, asi záleží to, na tom klientovi, ne? Strašně, a třeba to máš nějakou... fakt strašně jako obrovský rozsah. Třeba když je to zahraniční reklama, tak tam, tu jsem teda ještě neměla, ale třeba kamarád tam měl nabídku jako na 250 000. To byla myslím nějaká pasta zubní, nějaká známa. Na 250 000, jakože tam jde vyčistit si zuby a má zopět 4 000. Ale protože tam máš vlastně honorář za natáčecí den a plus takzvaný buyout, což je vlastně doba užití toho tvýho obličeje. Aha. A za to máš potom zvlášť ty peníze. A to máš třeba často u těch zahraničních třeba 150 000. No ale to je fakt jako výjimečně tohleto samozřejmě. Aha. Pro takové ty české nebo ty klasické reklamy, tam ten buyout je 30-50. A z jaký české reklamy tě můžeme znát? Já jsem byla na Škodovku. Na Škodovku jsi byla? Byla jsem na jak se to jmenuje? Raiffeisenbank. Byla jsem na Globus. Aha. Byla jsem ještě v jedný, ale teďka nevím, jaký. No, tak to necháme. Máš manažera? To asi nevím. Nemám. A jak nemám si zjišťuješ? Kde... Má agenturu, ne, asi. Jo, agenturu, jo? No, máš castingovou agenturu a jo, oni tě posílají, že jo? A oni mě posílají, no. A tam právě záleží strašně, že když člověk, nebo teda doufám, že to tak je, když prostě člověk už nějaké ty zkušenosti má a třeba se osvědčí a ta spolupráce je v pořádku, tak potom třeba oni už mi sami zavolají a už je třeba mi nabídnou rovnou jako nějakou roli. Nějaká castingová režisérka nebo podobně. V tom vašem ročníku, jak jsi studovala už teda tu konzervatoř, je někdo, koho bychom mohli znát? Chytil se někdo ze spolužáků zatím? Ne, zatím. A jste takhle v kontaktu a říkáte si, jak to zkoušíte, nebo se někdo na to prostě třeba už úplně vykašlal a dělá něco jiného? Jo, ano. Už se pár na to lidí jako vykašlalo, pár se ještě snaží, ale vlastně jako dá se říct, že jako nejvíc hraju já a to taky není žádná sláva, takže to nebylo úplně úspěšný ročník. A ty máš, co to máš vlastně za konzervatoř? Co máš? Já nemám konzervatoř, já jsem se právě na ní nedostala. A ty máš ale máš nějakou školu, mám, já mám ale vyšší odbornou školu hereckou. Jaký je rozdíl mezi vyšší odbornou školou hereckou a konzervatoří? No, je to střední škola. Aha. Je to vyšší odborná škola. Ty vlastně konzervatoř je jako vysoká škola, teda jestli to chápu dobře? Ne, to je střední škola. Aha. A vysoká potom je vyšší odborná, DAMU, JAMU a... Jo, takhle, takže vlastně ty jsi měla maturitu a už jsi si teda udělala tu... A jak dlouho tam byla na té škole? 3 roky tam. 3 roky. To je vlastně o rok míně, než kdybych studovala DAMU nebo něco takového. Jo, tak ne. A taky zjišťuju, že je to mnohem těžší s tou školou, co mám já.
Mě to těší, v čem oni chtějí spíš, no, protože no. Samozřejmě budou chtít tu konzervatoř, nebo budou chtít tu damu, budou chtít jamu. A kdo chce damu? Všichni. Jako, no. Přijdeš na casting, jako a oni řeknou, vy nemáte damu. Opravdu se mi to stalo jednou tohleto. Jako, že ti řekne borec, opravdu, jako, že ano, nemáš ano, damu tomu, a že jako nic, no, jo. Jo, jo, opravdu, a co jsi mu na to řekla? No, já jsem hlavně byla tenkrát v prváku. No. A byla jsem tam prostě, nic. No. Já jsem byla ochromená. No, jako já to totiž z části chápu, protože opravdu to studium na tý damu je lepší, je kvalitnější, no. Fakt ti lidi umí prostě spoustu věcí, jsou tam prostě no. Skvělí. Ale zase si říkám, že když už prostě třeba, já nevím, už jsem hrála někde a už to, že třeba víc těch šancí na nějaký ty větší role, že aspoň... Ouchli ti někdy saze? Jakože úplně, jakože třeba na nějakým castingu, že jsi fakt jako úplně byla vytočená, že jsi prostě tomu režisérovi prostě řekla, co si myslíš? Nebo se ti to nikdy nestalo? Ne, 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 stalo se mi to jednou na natáčení no. A to jsem bouchla na kostymérky. Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. Co by si chtěla, co je tvoje vysněná role? To mě zajímá. A nebo víš co, ještě začneme jinak. Seriál, který v současné době třeba jede a ty by si docela v něm chtěla zahrát a zkoušíš, zkoušíš ty castingy, ty konkurzy na do toho seriálu. Na ten konkrétní seriál. Mm. No mně by se hodně teďka z aktuálních seriálů jako líbila třeba Zlatá labuť. To jsi říkala, že tě moc nebaví, veď? Ty první díly se mi líbily. Říkám, Zlatá labuť, díváš se na tom, no to mě nebaví. No, ty, no, ten začátek se mi líbil, pak se mi zdá, že se to tak jako furt nějak opakuje. No, ale teď jsem pár dílů, já jsem viděla jenom pár dílů. Ale pravda je, že ty dobové věci jsou jako úžasné. A já jsem si přečetla, že ty si vlastně hrála, já tomu říkám Budík, protože on je inspektor Budík, že jo, ale jak se to jmenuje? Zločiny Velké Prahy. A tam si hrála co? Tam jsem hrála, no, Šlapky. A to taky muselo být hrozně hezky v těch kostýmech. Šlapku, no prostě. Jo. Ale hezkou právě. Nemusela si být. Nemusel být. Jak se hraje hezká šlapka? No, mohla zajímá. Být oblečená. Ano, upravená. A měla jsem nějak klobouček. Jasně, a teda tam zabili, zavražili tam. Naleštěná bída. Ne. Jako tak, jsou, tam jako, jim, tak se tam protože prostě, jedna z těch no. Hlavních hrdinek, vidíš, já to znám, protože mě z toho vodou strašně jako líbí. Mě taky, no. Byla jakoby prostitutka, že ona to táhla s Langmajerem. Ty jsi tam hrála takhle hlavní roli? Ne, to byla ta herečka, tam má ta linka těch prostitutek. A proto tam jsou ty prostitutky tak, jako víš. No. Ale muselo to být hezký natáčení. Hezký, ale já mám docela jako na ty dobovky štěstí klepu, protože... Máš výhodu těch přirozených vlasů, právě, že jo? Protože právě. To oni chtějí nejčastěji, aby, že jo, žádný tetování asi taky. Vůbec, jako... vůbec ani piercing, ani nic takového. A tady právě často, tím, že máme filmové ateliéry, strašně slavné, tak se tady natáčí dobové filmy. Takže tam já hraju právě často. No a často naposledy... právě německá produkce, si říkala. A často to jsou Němci. A právě proto mluví tu němčinu, jak jsme se chtěli zeptat. Já jsem se chtěla, abys mi tady namluvila něco německy. To by mě hrozně zajímalo, jak mluví německy. A byl to film aspoň jako z druhé světové války, ten německý? Proč by to musel být zrovna film z druhé světové války? Tak jako Něm jsem hrála taky. Jo, no, vidíš. A, no a to byla bizarní. A co jsi tam hrála? Tam jsem hrála zdravotní sestřičku, kterou potom jako zabijou. Strašně jako to. A to bylo vtipné. To dělala Čína. No. Čínská produkce byla. A tam bylo bizarní to, že oni vůbec jako o tom nic nevěděli. Tam ten režisér, tam se točila scéna nějaká a byli tam prostě Židi, takže měli tak, tu hvězdu. A ten režisér se jako zeptal, úplně vážně, potom půl dne, jako té maskerky, proč mají tu hvězdu. A točil prostě film. A ticho, a bylo ticho, ne? A bylo jako tady bylo ticho, ne? A ty jsi tam namluvila německy. Jako ne, zdravotní tam se, no to byl čínský film. Takže tam mluvila čínsky. Já jsem tam mluvila česky. Jo, a já už vím, on byl Číňan, takže on vůbec netušil, že ano, Židi museli mít hvězdu. Ano, ten čínský režisér, který dělal přece čínský rozumíš? Film obrovský, nevěděl, no, proč ho, mají Židi. A ti to pak vysvětluje. Já jsem měla jednoho Číňana. Já jsem měl víc těch Číňanů, ale víš, co, oni všichni ty Aziati, oni vypadají stejně. Ale... Co jsem to, proč jsem vlastně mluvil o tom Aziatovi? Protože Natálka natáčela pro čínskou produkci, ale oni tady ty Aziati docela točejí, že jo? A tam nemáš někdy nějaký konkurs, nechtějí někoho? Zatím ne, zatím. Já vím, že zatím. Korejci tady jeden čas točili nějaký jako seriály v Praze přímo, že jo? Zatím já jsem ne. Točila vlastně pro Německo hodně, pro Čínu a nebo pro Dánsko. Dánové jsou tady taky často docela, no. Ale my jsme to tak jako zamluvili, takže ta Zlatá labuť, to znamená dobovka, ty to teda sleduješ, Zlatou labuť. Viděla jsem pár dílů, já, ale to téma je prostě hezký, je jako, že tam si myslím, že... Musím teda říct, že ty seriály jako jsou úžasně obsazení. Jsou tam strašně šikovní herci. A ještě mám takový, jako si brousím zuby, to už teda jsem prošvihla, ale já prostě miluji kriminálky. Já taky. Vidím kriminálku české televize, tak já úplně... Nedělala podcast Motiv vraždy, ale už ho nedělám. No, ale já mám...
Já mám teda taky opravdu, my třeba s kamarádkama pak sedíme, povídáme si, teď oni něco pomluvají, já říkám, všechno český mám ráda. Všechny český, prostě fakt kriminálky. Jsou krásný, jako, jsou super, já se mi líbí. Ich will eine Frage haben, weil ich spreche Deutsch. Tak jo, tak si popovídej takhle. Und ich will wissen, wie gut sprichst du Deutsch, weil ich nicht, aber sag mir einfach etwas in deutsche Sprache. Okay, so... Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Ich bin Natalia Rutschkova und ich bin aus Meerin. Mhm. Ich habe in Prag Schauspiel studiert und ich wohne hier. Mhm. Zase teďka právě učím novou představovačku, víš, jednoho videa. Jak to tam napsaný? Bochen, než Bochen, bitte. Pravda je, že máš teda hezký přízvuk na rozdíl od něj. Co máš proti mému přízvuku? Jsi to měl úplně bez přízvuku. Kvechte eine kleine diese Dinge, říkám, no. Já mluvím hlavně v Německu, mluvím česko-německy. Řeknu, no, sitzen Sie hier a počkej chvíli. No, no, jasně, no, wenn ich bringe Menu, ale víš, co je nejlepší, já jsem jednou byl, pozor, já jsem byl jednou v Německu, a byla jsem tam jako pravidelně, ne. A normálně tam se německy řekne jako, jak mám říct slušně, kouřit. Rauchen. Ne, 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 myslím, já vím, tak prostě, já myslím, my to pochopíme, no. No, prostě, ale prostě, co se to chtěl říct, prostě, kouřit, tam se řekne jako by blázen, ten orální sex se řekne blázen, ne, jakože blázen, blázen, to nevíš? No to nevím. Aha, ok. No tak se to dozvíš aspoň třeba pro příště. Zaplat pamu, to po ní tak, nikdo nechtěl. Prostě, ale tam byste nevěděla. No a tam se řekne, jakoby kouřit se řekne blázen. A jednou mě tam balil nějaký Němec, ne? A on jako, že chce jít se mnou sex, ne? A já mu říkám česky, ty jsi blázen? A on mu říká, já. Až potom mi došlo, že rozumíš, no a to mi došlo až později. Tak, co jsem to chtěl říct? No takže a ty mluvíš, a co to máš za němčinu vlastně? To máš A1, A2, B1, chodíš na kurzy němčiny? Já mám učitelku, chodím soukromně a mám, já nevím, asi B1 s odřenýma ušima si myslím, že mám. No. Já jsem A2, B1, no. Spíš jsem A2, myslím si. Jo. A jak to máš s němčinou? No to máš tam německy. Good, good. Good, good? No to jsme viděli, jak mluvíš německy, když byla se mnou v němčině. Ne, tady Štěpánka si dá lahve vína, viď? A to mluví, jak rodila a mluvčí, no, klasika, no, to by známe. To tam, do toho dává občas tu ručinu. Tak, co jsem se chtěla zeptat vlastně ještě? Jo, takže das is alles. Takže máš to hezky připravený takhle i v té němčině a v angličtině taky to svoje představení. Jako... Jo, jo, tak tam je to ale... Takže přijdeš na kásy, řekneš guten Tag, ich heiße Rutschkova, ich bin Schauspielerin. Bin Fernseh- und Filmschauspielerin. Víš, to řekla hezky. Jak je ti to hezky. Jsem tam, film, Schauspieler, no to se jasně. Jasně, no já chápu, dobrý, no dobrý. Co, ty si říš, že mluvím špatně německy. Co tam máš za otázku, prosím tě? Teď jsme do toho skočili. Jo, promiň. Ne, já jsem chtěla, my jsme se o něčem bavili, já jsem se k tomu chtěla vrátit a no, teď už nevím, co to bylo. Něco o těch rolích, kde bych si chtěla zahrát, nebo... No, o té labutě jsme byli. Ty kriminálky jsme probrali. Ty kriminálky, kriminálka by se ti, ty si říká, že se ti líbí a že by si chtěla. A teďka, co chceš hrát té kriminálce? Chceš být oběť? Vrah? Já bych chtěla obojí. A ještě jsem chtěla, chtěla říct, jako vyšetřovat. No, abyste, já si nedokážu představit Natálku jako vraha. No právě, že vrah právě, musí být nenápadný. Právě, že to by bylo to překvapení, víš, přesně, no, že by to bylo, že to právě nejsem já. Byla bych to já. Vlastně ve svým podstatě jo, víš? Jako no, habaďura. Jo, jasně. Ty diváky. No. A co bys teda chtěla zahrát? Vražitkyni? Všechno. Všechny ty tři věci bych si chtěla zahrát. Oběť, vraha. A vyšetřovatele. A vyšetřovatelku. To bude pěkný no, seriál. A zatím jsem ale hrála jenom sousedky a takový jakože, co viděli a kde byli. Ale tak jako nevadí. Byla jsem ráda i za to, ale to bych chtěla jako moc, ty kriminálky. A úplně asi nejvíc vysněná role je, já miluju životopisné filmy. To byla takže ta Božena, jako motivy, která byla někoho, úžasná. Kdo opravdu jako existuje. A kdo režíroval tu Boženu? Lenka Vimerová. To dělala žena a tam to šlo strašně poznat, protože to byla moje první zkušenost i jako se scénou, která byla lehce jako lehtivá. Aha, povíte, to mě zajímalo. No já jsem si právě myslela, že tady se trefím. Tak, to jsi vymyslela, podívej se, jak ti to jde, Natálku, pokračuj. Takže byla lehtivá scéna a co to bylo přesně za scénu? No. Nesestříhanou verzi ve stylu Hranáč najdete na Hero Hero. No, tak protože my se chýlíme k tomu konci, byli jsme u těch rolí, my vždycky odbočíme ještě nějak někam jinam, vyskočí z toho nějaký jiný téma, takže to bude ta vražetkyně, vrah, no, oběť a vyšetřovatel. Martine, ty bys si chtěl zahrát co? Prosím tě.
chceš do normálního filmu, anebo chceš do nějakého lehtivého. To by mě taky zajímalo právě. Co? Je. Tak co já vlastně, teď jsme jí propálili, to, chci, to by mě zajímalo. Hele, já bych hrozně rád. Ty jsi říkal, že do toho lehtivého nemůžeš vyjít. Jo, sen je prostě natočit prostě film s 10 černochama. Ale... jako, víš co, ale to je můj sen, rozumíš, jakože můj sen, jako ne, jakože takhle, jako ne, jako rozumíš, rozumím, jako. Rozumím, nejasně. No už to řek. To je můj sen, jako ne, samozřejmě do televize si natočit třeba, je, nevím, třeba, teď zrovna, jako nevím koho třeba, já nevím, no. No tak já myslím právě, jestli se ti něco líbí, kdyby jsi si chtěl zahrát, jestli něco sleduješ, nějaký seriál, nebo... Jo, takhle, ano, no, takhle jsem to myslela. V ulici, no, tam mě zajímá, že jo, zahrál bych si v Ordinaci klidně a vůbec v těch seriálech. Ano. Já jsem to řekla jako samozřejmě humor, že prostě by jsem si natočil... Tvůj sen jde se černo. No, jasně, to byl vtip. Jo, to byl vtip. Ale prostě... ne, ale víš co, ale já jsem zjistil totiž, že pojďme se teda vrátit k těmhle těm věcem, jo, jako nechci vypadat, ale já jsem zjistil, že když člověk má něco jako touhu, tak ho to vzrušuje víc, než ve chvíli, kdy to vlastně jakoby ve chvíli jako dostane. Teď mluvím třeba o tomhle tom zrovna, o tom, že třeba jako mě se to líbí, jako ta představa. Jasně, ale přišlo by 10 černochů, aby mi sutíkal, co by ti nohy stačily. No. No, podívejme se, hele, já bych možná ze začátku takhle. 10 černochů. Jo, já jsem u toho utíkání, já bych utek. Ale prostě jenom chci říct, že jenom chtěl říct, že vlastně ta představa je jakoby vzrušující. Ta cesta, jo. Že? Ta cesta tako, je vzrušující. Říká, ta cesta je takže vlastně jakoby chtěl jsem říct, že vlastně možná i v tom herectví je to takhle, že si člověk vysní nějakou roli nebo něco, nějakou jakože kariéru, nebo říká si, jaký to bude, nebo jaký by to mělo být a nakonec ve chvíli, kdy to třeba člověk dostane, tak vlastně jako ho to tak jako neuspokojuje. A mě by prostě jako hrozně zajímalo, ne role, jakou by si chtěla jako mít, ale kdyby si cítila, že jsi fakt spokojená už herečka, kdyby, jako co musíš mít, měla bys jako mít to divadlo, to herectví, chtěla bys být hodně vytížená, nebo jako, co je ten tvůj cíl, kam teď momentálně jako směřuješ v tom životě? Můj cíl... Až pod černochu, až sám jsem se no vzpokojil. Teda, můj cíl je, abych měla dost herecké práce na to, na tak dlouhou dobu dopředu, abych se nemusela stresovat, jak se tím uživím, jestli, aby toho prostě bylo hodně. Aby to nebylo tady párkrát za rok. A prostě, víš, jakože prostě, aby se z toho stala opravdu 100% práce a ne prostě práce na 70%. To bych si strašně přála. Mít prostě hodně. Hele, kdyby se ti jako dařilo hodně práce, hodně, protože já mám ráda pracovat. Kdyby se ti dařilo hodně, jo, a fakt toho máš, představ si, že to máš fakt jako strašně moc. Dubbing, film, jo, tohle no, nestíháš, jo. Je ta možnost, že vlastně jako tu kariéru... Jak teď mi pomoš, Šipánku, já jsem teď jako, že by tu kariéru postavila vejš, než třeba nějaký rodinný vztah. Já jsem se právě chtěla zeptat. No, to mě zajímalo ano. Právě, jestli kdyby co přišlo. Ty, no? co ta rodina, co ty děti, jako jestli teda tam máš nějaký plán, nějaký výhled, kromě toho herectví, a nebo jestli teda v první řadě teďka u tebe herectví a třeba by si řekla, já to budu zkoušet ještě dalších 5 let. Mm-hmm. A když do těch 5 let prostě nedostanu žádnou roli, pořád budu muset chodit dělat servírku nebo tohle a chodit po těch konkurzech, tak já prostě pak už si založím, dám tomu 5 let a pak si založím rodinu. Jak to máš? Já jsem se chtěla zeptat. Tak úplně, jo? Dobře. Úplně takový jako deadline nemám. Pravděpodobně by to bylo přesně jak říkáš, třeba ještě dalších 5 let, prostě dokud ten člověk ještě jako to by potom mohl mít nějaký nový start někde jinde. Ale co se týče rodiny, já jsem zatím děti nikdy nechtěla a nechci. Takže nechceš, zatím, nechceš. No aktuálně ne. Teď aktuálně takže ne. Třeba za 2 roky si řeknu, že hrozně chci děti a prostě budu jich mít třeba 5, ale takže ta rodina úplně není pro mě něco, co by mě tlačilo. Prvořadá. V tuhle chvíli je není. Prvořadý herectví a živit se prostě, prací, no. Která tě baví a která vlastně ti, chceš vlastně práce, aby ti byla koníčkem, že jo, no, což je úplně to je nejlepší, strašně důležitý, protože ano, v té práci budeme skoro celý život, nebo skoro většinu času našeho života jsme v práci. Takže když ta práce, jo, a já jsem si vyzkoušela obrovský množství brigád, fakt opravdu obrovský a byl to i super brigáda. Počkej, co byla taková úplně nejzajímavější brigáda, co jsi měla, to by mě zajímalo. Třeba ve skladu. Uklízala byla nejzajímavější brigáda. Jo, to byla celá sranda, no. A v jakém skladu jsi dělala? V Amazonu? Ne, to byl takový malý e-shop. To nebylo jako nic to. Nebo v tom Německu. A poznáte mě, že někdy, jako když jsi třeba někde dělala jo, brigádu a řekla, ježíš, vy jste ta ano. Šlapka z toho. No třeba. No, rozumíš, stalo se ti někdy to. Zločilo se mi to. Asi stalo se mi to asi 4x. Takže jako moc ne, dobrý ale den, to nevadí. Jako... Je, dobrý den. No, tohle se ti stalo. No, jak, ne přímo té práce, ale no, třeba někde, nevím, no, v hospodě. A jak nebo... na to reaguješ? Je to potěšení, protože máš jako jo, radost. Jo, bylo to hrozně hezké, no. Ale hrozně, když se mi to stalo poprvé, jak to bylo hrozně milé, protože ten pán,
To jsme byli v hospodě právě a on stál u baru a furt tak jako koukal. A tak jako víš, jakože, říkám, co to je? Byl to až podezřelé prostě už. No a potom jako přišel asi po hodině a půl, že jako zavolal i manželku a že jako jim přijde, že se sem nehrála v tom modrým kódu tu Martu, která tam vlastně byla ochrnutá, byla těhotná. No, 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 jako, jo, no, má tam jako přišli oba. No, se podívat jako na mě. Hej, Růžo, Máňo, pojďte se podívat, je tady ta paní z toho modrého kódu. Jo, ta, co má v tom jednom díle. Jo. No, tak to bylo hrozně hezký. A to si byla jako normálně střízlivá. Jo, ano, ano, ano. Jo, takže to žádný halucinace, ano, opravdu se to stalo. A nestalo se ti, že by si tě někdo splet, že by řekl, já jsem ji někde viděl a teď řekl úplně jinou třeba herečku nebo něco. Stalo taky, jo, taky se mi to stalo. No, v jedné reklamě obzvlášť, strašně velká reklama, strašně dlouho běžela, to má nějaký taky auto a tam byla herečka, která mi byla strašně jako podobná. A to mi furt jako všichni říkali, že teď se mám dobře určitě, že mám jako hodně peněz, že jsem v takový obrovský reklamě, třeba 50 lidí mi to řeklo. Kam, no a to nejsem já. No, stalo. Že takhle. No. Ale jako samozřejmě se mi to stává výjimečně, této situace, no, protože jako málo kdo takhle zachytí. Ale to třeba stává. Jakože občas mě někdo pozná. A já jsem hrozně rád, jako když mě pozná, je to krásný. Ale jednou jsem se ožral v Děčíně, zrovna s tebou Štěpánko. Si nepamatuju. No, ty si to právě nepamatuješ, ale jednou jsem se... Co si nepamatuju, se nestaje. Takhle, já jsem se opil jednou v tom Děčíně a my spolu chodíme do jedné jakoby hospody, do toho baru, viď? A mě tam tenkrát už bylo tak strašně špatně. A či, jako už jsem chtěla, už, jako už jsem cítil, že... Jako rozumíš. A teď za mnou přišel prostě někdo a říká, je, vy jste Martina Hranáč. To je tak jako krásný se s váma setkat. To je hrozně krásný, když tobě ty lidi přijdou a cítíš to, jo. Ale teď mě se fakt chtělo hrozně zvracet, už mě bylo strašně špatně. A teď jako si říkám, ty vole, i tady pobleju normálně. A teď jsem se fakt musel držet, víš co. A to je třeba takový, co mi jako... co je někdy strašně těžký, že vlastně ve chvíli, kdy třeba ke mně přijde člověk a jako řekne mi, že mě má rád a tohle a já se třeba necítím dobře, tak fakt jako se třeba musím někdy úplně držet, protože mě je blbý říct tomu člověku, ale zase já mám ty sociální sítě postavení, takže to už můžu říct veřejně, protože všichni vědí, že jsem kanál, víš, řeknu, jo, paní, promiňte, já se jdu vyzvracet na chviličku a ještě přijdu. Jo, jo. No, ale prostě jenom proč to říkám vlastně? Protože to chtěla asi ukončit ten rozhovor, ne? No, asi no. malinko. A stalo se ti, že někdo by ti jako špatně jako přivítal nebo poznal tě a naopak byl na to by mě zajímalo, ale no. Jako co? Jako, že by řekl, že by řekl, vy jste pěkně trapnej na těch videích, nebo něco takového, stalo se ti to, nebo ne? Nebo naopak je opravdu, jsou jedno, ty reakce jenom za mnou přišli jenom dobrý. A řekli mi, že dělám ostudu homosexuálům. To mi to máš řekl, to by přišli a řekli, dobrý, a tohle, to jsem nemá, posluchej, to jsem byl na nějaký akci a přišla za mnou ta produkční, ne? A říká, prosím tě, tady by chtěli s tebou dva kluci jako mluvit. A já říkám, jo, samozřejmě. A říkám si, že panoušci, víte, tak oni přišli a říkají, dobrý den, a říkám, dobrý den, a oni, děláte ostru homosexuálům. A já, děkuji, ale co, na to nemáš jako nic co říct, no, rozumíš, jasně, jako, no, že ty lidi si vůbec jako neuvědomují, že vlastně ve chvíli, kdy ti přijdou říct takovouhle věc, rozumíš, tak jako ty na to nějak reagovat jako nemůžeš, takže já většinou si jako říkám, ten člověk si asi splnil to, co potřeboval, no, takže já si jakoby poposlechnu, řeknu děkuji, nashledanou a jako nějak mi to jako hlava nebere, ale takovýhle věci jako zapomínám, ale tyhle ty dva jsem nezapomněl. A Natálko, to by se stalo? Ne, ještě ne vůbec. Tebe nikdo jako... A ti jenom pár zpráv, ať jdu makat, nebo nějaké podobné věci. A to nebo jenom, říkala, jenom ty hejty jenom vlastně. Jenom ty hejty, ale, jako. Ale zatím se nikdo se ještě nestalo. Nedal tu práci, že by napsal dopis a poslal ho poštou. Zatím ne. Každopádně, herečka jak vínko je na kanál Instagramu. Na Instagramu a na TikToku. Takže když budete se chtít podívat na super kanál. Já ti třeba odebírám. Ano, no? já vím. Mně se to hrozně líbí, jakým způsobem to vlastně děláš, jo? Že vlastně ukazuješ prostě, jak žije herečka, která není slavná. Jo? Protože pojďme si říct, všichni máme Instagram, všude jsou tam ty herečky, které jsou prostě mrtě slavní, ukazují ty zadky v tom Karibiku a tak dále. To se teď jako dělá, že tam seš opřenává ten balkon, že jo, on to nedělá herečky, to dělá nějaký tam... To dělají modelky. No, jakože, no, sam to dělala i ta, no, to jedno. A... To si řekne potom. A prostě jako mně se líbí třeba právě, že máš ten kanál, kde vlastně jakoby ukazuješ ten obyčejný život té herečky. Ano. Takže vy všichni, co se budete chtít podívat na Natálku, jestli vám Natálka byla sympatická, tak ji tam určitě dejte follow. Natálie Ručková. Takže herečka jak vínko je na TikToku, na Instagramu. Já jsem chtěla jako hezky tak jako uzavřít, víš? My samozřejmě Natálii budeme přát, aby se jí splnili její herecké sny. Děkuji, my ti samozřejmě děkujeme za návštěvu. Doufám, že se ti s náma líbilo. Moc, jo, děkuji moc. Tak a kdo byl víc zle, já nebo Štěpánka? Ani jeden. No. To tak musím říct. Že? My ti děkujeme, bylo to velmi příjemné povídání, děkujeme moc. Tak se vám to líbilo a zase příště.